Jako na druhou stranu ten kult rozkoší nemá zas takovou velkou vojenskou převahu jako my. Teď když jsem na to tak koukal, jsem myslel, že mají trošku větší převahu. Oni zas takovou převahu jako nemají. Pár, dobře, třeba tady ty Toon Kings mají mnohem větší převahu. Teda aspoň tady na tom místě koncentrovanou. Myslím, že dobývání Kemry asi nepřipadá v úvahu v nejbližší době. Ale jo, pár dobře vybraných bitev. Vybraných a vyhraných. A můžeme to rozjet, ale... Otázka, jakou mají ekonomiku. A hlavně bojovat proti... To je vlastně kult rozkoší, to není Malekit. Koho má kult rozkoší? On má nějakou tu babu. Malekita má na Garont přímo. Jep, na palubě. Co to je zase, kdo to je? To jsi ty. Nesmrtelnost na 20. Proč se nemůžu hejbat tady? Akorát je škoda, že mi nepomáhají teda. Tady elfové. Že na mě prdějí. Jo, máme přístup pro jednotky, takže to je fajn. Že se leklo, že nemáme přístup pro jednotky. Bychom teoreticky tady to mohli rozdělit asi. Jenže on se tady pohybuje Archaon, tak to... nebude ideální v tom případě. Ach jo. Kulte. No, to se nám zhoršuje ten stav. Já srandu, ona nechce ani jako... Počkej, zkusíme ji podplatit. No, to už bych chtěla. No. No, tak ne. A co víc? Ještě o jeden stupínek. OK. Přidat se do války proti. Hele, přidáme se do války proti říši. Co ty na to? Ona má dobrý vztahy s Norskou. Jo, ona má dobrý vztahy. To se jí možná nelíbí do prkínka. Ne, to je úplně... To se jí líbí, válka proti Norska. Plus 3 body. Vojenské kroky proti Norska. 39. Přitom mají spolu dobrý vztahy. Já jsem myslel, že se jí to nakonec líbit nebude. Ono si toto... OK. To se někam dostáváme. Kam se mohli přidat do války proti Nagashovi, ale to je moc blízko našich hranic. Je marný a je to zbytečný. Jsem myslel, že se to změní, když budeme mít vyšší spolehlivost, ale je to furt stejný, ne-li horší. Možná, takže... To já nevím, no. Diplomací cesta asi... Tudy cesta se nevede přes diplomaci. Teď rozhodně s tím ale nemůžeme bojovat.
Musíme prvé porazit Norsku a pak případně... Pak případně je, nebo... Počkej. Jo, oni chtěli dohodu o neutečení. Já jsem si říkal, nemyslel, že chtěli mír a oni... Prvé to bylo dohoda o neutočení. Nová technologie, už jich tady moc nezbývám. Jaj, já jsem zapomněl dát postavení táborový. 162 jsme ztratili a to jsme předtím měli. Jak jsme bojovali s tím Bretoncem, tak jsme měli ještě horší rovnováhu sil. Proti tomuhle jsme přišli o 162 lidí, jako. Automatika je fakt... Jako, voda byla vždycky rozbitá, ale... V tomhle DLCčku je teda extrémně rozbitá. We return to Sardossa as legends. S tou jsem se hejbal. Ne, mi to nenabídlo vůbec. Že tam má zase, jo, ona tam má tenhle ten zase. No jo. Počkej, já jsem tam získal nějaký předmět, jsem si nevšiml vůbec. Něco kouzelného jsme získali a nevím, co to bylo. Nagarond, oni jsou třetí, my jsme druzí a Kult je první, co se síly týče. No. Jenže jakmile nám vyhlásí válku, jakmile vyhlásíme válku jednomu, tak se přidá druhej, takže to je... Nebude úplně fajn férovka. To úplně ne. Nejhorší ale je, že já potřebuju ty jejich sídla, které mají poměrně hluboko ve vnitrozemí. Nebo ne jako úplně ve vnitrozemí, ne jako na tom v té své původní zemi, ale vznešený elfy, ten ostrov. Tam potřebuju, myslím, že dvě sídla. To asi neklapne. Karakzorn, kde se tady berete, trpajzlíci? Fakulta pyrotechniky, to je dobrá frakce. Flotila trpí, sídla trpí, náklady na stavbu budov, doba stavby, hele, podpořit naši flotilu, protože... Počkej, jak neúspěšný, what the hell? V písku v poušti leží jen svět, ale legend byl taky... V písku... Taky v očném životě, který nalezíš v období pozimně u šarlatových jezírek. Tak možná u nějakého jednoho nebo druhého jezírka. Uvidíme. Beatrice se nám... Vydáme se sem, hle. Jo, tady máme. Tady ho máme. Ať si to zkusí na nás. A ještě by měl mít někde jednu armádu, ale tu jsem dlouho neviděl, tak je možný, že... ji tady nemá. No, dáme další kolo.
Já si odběhnu. A pak nás za chvilku čeká další sídlo. No. Nic se neudálo. Nazdar, Skillerván, vítej. Archan zmizel. Myslím, že počkej, jo. To jsme ještě... Ne, to je. Oni dostali nějakou negativní vlastnost. Nebo ona? Někde dostal tady negativní vlastnost, protože jsme byli moc dlouho... u té nákazy, nebo co, že jsme to dostali? Když jsem hrál... Sám, ježiš, tam má vlastnost. Šílenec. Jo, je přítomen v oblasti s vysokou mírou nákazy chaosu. Obrana při boji zblízka minus 15, veřejný pořádek zdejší provincie minus 5. To je docela jako... fuj. Nepotřebujeme. T-Series už má 100 milionů odběratelů. Okej. Okay. Tak to mají dobrý asi. Co tady dělají utonulci? Oh. Cože? Kde se tady vzali, proboha? Jo, počkej, to je jejich... To je tábor, že já jsem si říkal, že tady vyrostlo město z ničeho nic, to je tábor její. Oni jsou ve válce. What souls will you give for the rest of you to live? S nikým extra. Stoupá nám... Ne, klesá. Všechno klesá. Ty krása, tak to bude... Ale Nagaron klesá, nebo padá v síle dolů. Ne, prostě... Ne, no, diplomaticky to nepůjde. Jo. Poklady... Je tady nějaký poblíž? To je relativně... To je blíž? To je nejblíž. Kráčet touto úžinou je jako kráčet dějinami. Místo, kde bojovali orkové, bozy i císaři a kde je oheň jejich krvavé zášti uzavřen v temnotě. No to je tahlensta... To je tohlensto, ne? Bude ono. On bude ono. Kudyma se tam dá dostat? Tudyma se tam dá dostat. Jo, tudyma. Takže... Jestli tě někdo nezabije, Beatrice, tak se tam možná dostaneš někdy. Tak se s tím smíř. Budeš je muset vymazat všechny. Že se do toho úplně jako nechce. Protože jsem myslel, že dobiju Norsku, uzavřu spojenectví a čau, hotovo. Ne, že ještě pojedu další 100 kol. To není taková jako zrovna... Úžasná, hele, představa. Zapomínám jim dávat zpátky táborový postavení a máme zbytečný ztráty kvůli tomu. Která to frakce se může hejbat i v táborovém? Já myslím, že nějaká tam byla, že se mohla hejbat i v táborovém. Kdo to byl? Bestie? Bestie v táborovém? Je možný, jo, asi. To by jako docela i dávalo smysl. A měli omezený pohyb, ne? Určitě. No. Protože piráti stejně nemají žádný postih za to, když jdou do táborového postavení, tak to rovnou mohli nechat, aby se mohli hejbat i v ním. Jako ježišmarja, to vůbec nedává smysl. Či je tohle ten lašík? Jo, to patří tady k tomuhle. Oh, minus 2. Oh, lala.
Jo, já tady musím pendlovat s těmahle dvouma. Ještě jedno kolo počkáme tady a uvidíme. Cože tady, počkej, Bel, ale já to tady nemám. Co jsem tady chtěl stavět, že tady nemám? Zlatý důl? Zlatý důl? Asi jo. Proč ne? Zlatý důl je fajn. 150 peněz navíc. Na Garond to je vyrovnaný, kult rozkoší stále, možná trošku posílili. Harganet jsou v pohodě, no. Jen nechápu, proč nám to tak klesá, ten jejich, ten vztah s nima. Není tam nic napsaného jako kvůli čemu by mi to takhle klesalo. Dohoda o neutečení, to asi úplně nepotřebuju. Trpaslíci s váma. To není nutný. A lesní elfové si nedají pokoj. A už mi nabízejí prachy. No, prachy drobný, no, nějaký. Bojí se, že na ně zautočím. A bojí se právem, jako docela. I když mě se do toho moc nechce kvůli jejich střelcům. Vyhlášení elfí lučišníci mě trošku děsí. Na druhou stranu naše dělostřelectvo jako je mohlo celkem rychle porazit, rozprášit, ale problém ani tak nejsou pěchotní střelci, jakožto ty jízdní střelci, to je docela peklo. Můžu já na někoho teďka útočit, jakože aspoň něco dělat? To je nová budova, tohle tady nebylo, to museli přidat, to trvá 12 kol, než si to postaví. To musel přidat nějaký patch tohle. Giveaway už byla? Ano, o víkendu. Vždycky je o víkendu. A je tam vždycky napsáno i datum. Kdy je, nebo už to tam píšu. I datum, kdy je giveaway. Takže musíš počkat až někdy do června, až budou další. Musel přidat v peči teďka nějakým. A nebo v tom DLCčku možná. Ale nevšiml jsem si toho. $15,000, to mi zbyde 10, ale jsme v plusu. Nazdar, Davide. Neláklo by tě si zahrát Kingdom Deliverance, to nové DLC? To asi ani ne. Nemyslím zrovna, že by to můj počítač nějak extrémně dával tu hru asi nějaký pěkný kvalitě, nebo v kvalitě, v jaký bych si představoval. A hlavně to už všichni viděli a hrát celou hru kolik desítek hodin jenom kvůli DLCčku, který všichni stejně odehrajou za pár hodin a já než se k tomu dostanu, tak ne. Mě to ani nelákal předtím si to zahrát. To Kingdom. Ne, že by to jako byla, ne, že bych si myslel, že to je špatná hra nebo něco. Hra je to určitě super. Oh, 19 strát. Zatím nejnižší ztráty, které jsme měli. Tak, a teď musíme se přebrodit tady. Ježišmarja, what the fuck, jak to, že to je zabraný? Nafoukněte čluny. Smrtící vítr, to zní dobře. Smrtící vítr zní dobře, pojďme dát.
postavení. Hele, proč mi to nenabízí tu? Už jsem na ní zapomněl, možná i minulý kolo, co? Fleet captain, reporting. Jak to, že nemůže kopat poklad? What? Zrada. Nazdar, Martine, čau, vítej. Teď jako úplně nevím, no, z nějakých nových her, co vychází, co by mě nějak extra zajímalo, nebo bych se na to nějak výjimečně těšil. Teď je takový jako mrtvo nějak. Je fakt, že jsem dlouho, že už jsem pár týdnů nekoukal na něco, na nějaké jako novinky, co by mělo vycházet, ale jak už jsem říkal párkrát takhle na ten Warhammer Housebane, co by měl vycházet teďka někdy, začátkem června snad, myslím. Age of Wonders Planetfall. V červnu vychází taky to Steel Division, tak to budeme hrát teďka o víkendu, v neděli tu betu si zahrajeme. Dáme pár bitev a... Jo, on se mi snaží zabít ten trpajzlík nebo co? Parchant jeden. Samozřejmě Vovko, že jo, o kterém tady mluvím už asi poslední měsíc. Arcane winds under control. Buccaneer, drown them. Ha. Ha. V písku pouští leží jen smrt, ale legendy mluví také o věčném životě, který nalezeš v období pozimně. V období pozimně, takže něco roztaje? Jako jaro? V období pozimně je jaro, všechno kvete, takže je to zelený, anebo pozimně roztaje sníh a je tam voda. U šarlatových jezírek, dobrá. Takže to nejsou ty to nejsou ta šarlatová jezírka, ale je to u nich. V období pozimně, co je tohle? Katar. To je asi... Na poušti tady sníh asi není. No buď to bude tady někde v rámci toho zeleného. Taková oáza. Tady by to mohlo být. Tady jsou nějaký kosti či co. A nebo tohle, co to je takový jako... Jen tak tady. Jak se máš? A, jo, dobrý, v pohodě, co ty? Pepiku, tebe láká Battlefleet Gothic Armada 2, až bude nějaká ta slevička. To je Warhammer 40 000, to? Do toho jsem nikdy nějak se nedostal. Možná díky bohu, protože... To bych byl asi v tom případě úplně bez peněz. Hrál si Secret Laboratory. Co to je? By compass, the wind will return. Tady procházely síly chaosu. My dobijeme tohle. To bych potřeboval dobít ještě tohle, když už jsme tady teda. Aby mě zajímalo, kde je ta jeho armáda. Mi neříkej, že to zase zabírá zpátky všechno. To by mě docela naštvalo, ale... Má věrnost... Počkej, oba má jenom 5, teď měl 8 před pár kolama. Božínku. Musíme jako zautočit.
To jsou temní elfové a plná armáda, plná silná armáda. Počkej, na toho jsem ještě neutočil. Tak se pojďme se vydat na moře asi. A pojďme dát pochodový. Dobrá. Šup. Taková malá free hra. Je to sranda hlavně kvůli tomu, že je tam dost velká česká komunita na serverech, kde je na serverech i 40 hráčů. A jenom na prvním, na dalších je asi po 15. To už jsou asi jako zajímavý hry, když je tam tolik lidí. To už je větší sranda. Až jenom v pár lidech. Ještě si musíme kouknout teďka tohle kolo na diplomaci. Jak to zase? Choose your next words carefully. The swordfish has dry powder and is ready to. Jsme ve válce s nima. No, kde jsou ale? Já mám taky, protože jsem viděl někde tady, ne? Že kliknutím se zobrazí na mapě. No, nezobrazí, protože jsou skaveni, kteří... A nebo nemají sídlo. Možná. Mírová smlouva? Je to asi úplně jedno? Nevím, kde jsou. Nebo nemám odhalený ty sídla, proto mě to na to nepřesouvá. A jak je možný? Tam pam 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 pam. Tak, pojďme ještě. Ježišmarja, to jsou bonusy. Dáme zbroj. Zachraňte zbraně. Tom noc. Jestli třeba tohle. Je to asi. Jo. Vy teda pojedete na tyhle sty a zvednete si. Bude to vzít, když máme. A nějak některý nejdou vzít v pochodovém postavení a o některý se musí ještě bojovat. Kudy máte lepší vzít? Oni jsou až tady ten Nagarond, ty kráso, ty jsou rozlezlí, to je... To se mi to nedabízí. Dobrá, zkusíme prve sem. Příští kolo možná, evidentně. Bude doktor muset, koule bude muset doktor vyzabít temné elfy, asi jo. Koule má asi pravdu, ale... Spíš jde o to, jestli se do toho doktorovi bude chtít. To je jiná otázka. Chce se mi to bojovat? Nebo se mi to nechce bojovat? Rovnováha je nám nakloněna teda, výrazně, ale... Ale jo, proč ne? Musí poznat role okolo SCP.
CSCP. Jak to moc sranda není a ani to nechápeš, ok. Si to zabojujeme, oni nemají střelce, tam mají jenom lovce, jeden regiment lovců a ty marodéry, nebo ty jezdce, co házejí ty oštěpy, to je takový nic moc. Mamut je tam blbej teda, mamut bude docela hnus. Na něj zaměříme palubní střelce, na mamuta, na zbytek zaměříme dělostřelectvo, máme hodně toho, takže není problém. Tohle s Aranesou, která má 5 dělostřeleckých jednotek, tak to je pohoda. Najdi si to, ok, mrknu na to pak. Pak se na to podívám. Kdyby tam nebyly ty loadingy, tak je to úplně krásný, jako. Tak je to krásný. 30! Výborně! Zkoušet čistí nebudeme, protože to jsme... Hele, to je zase nová mapa, ale je fakt, že bojujeme v novém tom, zcela v novém regionu, takže... Ano. To jsou nové mapy. Pojď sem. Ty pojď sem. Ty sem. Kde nám přijdou posily? Zleva. Dobrá. Semhle. Aranesa. Robin? Je to Robin. Už si pletu, kdo je kdo. Tak, vy sem. To je všechno. Zahajte bitvu. Jsou pěkně roztažený. Odpálíme nějaké to dělostřelectvo. Aj, oni jsou docela rychlí. Kde máme ty střelce? Zaměřte mamuta, děkuji. A vy už zaměřujte koho? Jo, tu posádku. Ty zaměřuj toho a ty se zaměř, co já vím, třeba na toho. Tak, výborně. Mamut už magoří, to není dobrý. Mamut už nám magoří a... Je to už je moc blízko. Robin se vrhne do víru. Odpálíme tohle. Vy zautočte na tohle. Vy si podejte tohle. Vy se stáhněte asi dozadu, děkuji. Jeden pes, druhý pes, zautočit na tohle. A jo, ty bys mohl zautočit sem. Wow. Sem.
Tak, ještě někdo? Ještě někdo? Tady máme lítající, vidíte to? Sem, bez randa aspoň. Tak. Střelci, vy radši nestřílejte. Děkuji. To je hezký. Sweet. Jak zdrhaj. Aha. Tady se to ještě řeže. A už se to dořezalo. Wow. Jo, ty pár psů, o pár psů jsme přišli. Jo, to byli jejich psi ještě. Aha, oni se tady porafali. OK. No. 57 ztrát, to není špatný. Jsme taky neudělali, jako kdo ví, jakých 585, ani ne půlku, ale tam jde hlavně o to, aby si co nejrychleji vzdali, vzhledem tomu, že to je oblíhací bitva. Takže jakmile se vzdají, tak je to je konec. No, jako je to pěkný, ale ono to zkresluje hodně, protože Aranesa má pouze 599, možná ještě míň. Tady to teda ukazuje 542. Když rozmístěno a ztráty se čteme, ale myslím, že asi měla nějaký ztráty předtím ještě. Protože mám takový pocit, že mívala 599 jednotek. Takže ona má hodně málo jednotek. Jo, a když máme to jsou fakt jenom ty nejelitnější jednotky, no. Nejpočetnější je tam snad jsou tam snad ty psy, tam jsou nejpočetnější. Těch je 60. Jinak všeho je míň. Že oproti těm dalším armádám, kde máme furt nějaký ty plavčíky, zombíky, nebo co to je, tak to jsou co, 120-kový regimenty, 90-kový, takže to. Proč to byl taky napínák, když jsem měl výhodu 2:1? Mě jde o ztráty, abych měl co nejnižší ztráty, protože já bych to normálně dával automaticky, ale ta automatika tady funguje úplně neideálně a měl bych větší ztráty, zase bych musel čekat díl, protože já potřebuji rychle zničit sídla. A... Takže tak. Ale bitvy v podstatě jakoby nemá za normálních okolností smysl bojovat, protože jsou tak jasný, že... To je prostě ztráta času, že jo? Ale vzhledem k tomu, že když bych dal automatiku a měl 200 ztrát a takhle mám 57 ztrát, z toho ještě teda určitě nebude ve výsledku 57, ale tady si můžeme kouknout na ty truchlivý děsi, jak mají ztrátu, kolik ztratili. Tady, ono to není úplně jako ztráta, že jo, to je i zdraví těch stávajících jednotek, tady, jak se jmenou tyhle, nevím, prostě tak ty taky něco ztratili, ale teď, jak se změní obrazovka, jak budou naplno zase doplněný, protože tam je nějaký to doplňování a ztráty nebudou tak velký. Mě docela těší, že mamut nikoho nezabil. Nula. Ty trolové zabili dva, ty psy, ty se tam porvali ty dva regimenty psů. Tak nakonec jsme přišli o nějaký, ok. Jo, 57 nakonec. Dobrá. Ok. A to je fajn.
Jenom 3300, to jsem to chtěl vyplenit prve. Tak nic. Srovnáváme se zemí. Tohle se jako... Tohle se teoreticky jako dalo zabrat, jo? Protože zelený a můžem to, sídlo navíc, ok, bomba. Ale já nemám koho tady nechat, aby to hlídal. Tady je, navíc je tady 69% nákaza chaosu a my potřebujeme upírskou nákazu, aby tady byla. Protože když tady není, tak sídlo půjde do háje. Takže zpátky do postavení. Pak jdeme tohle sídlo. A pak jdeme sem. Sem. A ještě... Tady tyhle dvě sídla musíme. Jo. Takže to máme tohle. S tebou jsem se hejbal tohle kolo. Jo. Asi se všema. Nebo? Jo. Dobrá. A je další kolo. Jinak teda připomínám, že dneska ještě bude jeden stream zhruba od 10:30, teda kdo nebude spát, tak se klidně může přijít podívat a pokecat. Bude další stres test v klasiku WoWka, takže uvidíme, jestli se vůbec připojíme tentokrát. Nebo ne. Když jo, tak to bude super, by měla být nějaká i akce zase uspořádaná. Level bude navýšený z 5 na 10. A uvidíme, kam se půjde tentokrát. Minule se šlo k branám Ankiraj. Tentokrát... Ježišmarja, o čem to mluvili sakra, že chtějí dělat? Chtěli jít na nějakýho bose. A ne na Hogra. Ale chtěli jít se spoustou lidí. Nevím už, co to mělo. Nestačila by jedna armáda na to doplnění a ta druhá, když tě zatím dáváš prstem v nose, měli by... Počkej, co... Nestačila by jedna armáda na to doplnění, na jaký doplnění myslíš? Doplnění čeho? Ok, takže teď si myslím, že to bude tady. Nebo já nevím. Jak je ta mapa? No střed je zhruba někde tady, no. Ale ono to je jedno, kde je střed, že jo? Někde tady asi, uvidíme. Doplnění. Jo, ne, tak 3000 to je zbytečný. Ale já nechci rozdělovat, protože jakmile pojedou... Kde jsme? Proč? Jo, aha, tahle. Jakmile ta jedna armáda pojede sama, tak tady je Archaon někde číhá. A toho jako... A dnes ho možná porazí, ale to bude být takový ztráty, že prostě bude zase X-Call sedět. Bude X-Call sedět a to už vyjde tak nějak asi na stejno, jestli bude sedět, anebo to dělám takhle postupně, ale... Kdyby vychytal Obonce, tak ten ho nedá, že jo, Archaona. Tady jsou prostě někde rozsetý armády chaosu. Já jsem viděl dvě armády chaosu, ne teďka tenhle stream ne, ale předtím, když jsem to hrál, tak byly dvě zhruba tady. Pak jsme viděli Archaona někde tady.
A ta druhá armáda, to nevím, co se s ní stalo, jestli zmizela, nebo jestli ji porazili, nebo je tady furt někde. Oni mají jakou sílu, Chaos? 12. To musí mít... Na 12? Na sílu 12 budou mít dvě armády nebo jednu? Tyjo, hrabata jak postoupili? Si aj srandu, ne? Hele, ten propad se zastavil. Už to není tak výrazný, ten propad. Už nechtějí ale ani tohle. Hraješ to ty, já ti do toho kecám. Jo, jako takhle je to sice... Ne úplně rychlý, ale když by mě vychytal Archaon, a což by mě by vychytal, protože na to mám štěstí, že jo? Když mi třikrát po sobě zemře agent s šancí na smrt z 5%, tak ta hra jako proti mě něco má asi. To má, počkej, tady bylo něco, jo to bylo, ne. Jo, to bylo tohle, myslím, že jsem dával, že má rovnou 8% za jeden bod a tohle má, tady ještě jeden, ne. Sakra, jsem neměl dát tohle, měl jsem dát tohle jenom a tohle nedávat vůbec. To je dobrý, tohle dáme, tak. No jo, ale to byl agent specialista, no to byl agent specialista, já jich takových mám víc.